Tak přátelé, je rok 2020, už teda pár dní, takže asi žádný přípitek a takový, to už, to už, je pase. A já tedy celkově nejsem ten typ člověka, který jako si řekne tak a od začátku tohoto roku nový rok, nový příležitosti a tady takové věci, to jsem, to jsem nikdy nedělal, na ní nějak jako dělat nebudu, ale přece jenom podívat se tedy zpětně a říct si, co se povedlo, co se nepovedlo, a také si říct, co mě čeká tedy v tomto roce, to asi jo, to jako proč ne. Čili, koho to zajímá, tak sledujte toto, toto video dále, poslouchejte, koho to nezajímá, tak... tak nevím, no, nevím už. Tak jo, kamarádi, rok 2019 pro mě byl a ještě jedna věc, jo. Samozřejmě budu řešit hlavně věci, co chci řešit, čili biznis, fitko, cvičení a tady tohle, osobní, soukromé věci. Asi jste si už, více co mě sledujete, všimli, že za poslední už dva roky prakticky řeším osobní věci fakt jako málo, minimálně něco ano, ale už ne zdaleka tak, jak pár let zpátky, protože se mi to vymstilo, někteří víte, někteří ne a ani už jako nechci. Byl jsem poučen, jsem poučen a už to, už to prostě tak nějak dělat nebudu. Takže jdeme na to. Rok 2019 pro mě byl, tak jako každý rok, suprovej, Mám práci, co mě baví, dělám to, co mě baví a i když je tam spousta, ne negativ, ale činností, do kterých se člověk musí nutit, je to normální, tak v tomhle ohledu si nemůžu stěžovat. Rok 2019 byl pro mě bez soutěží, byl jsem pouze v přípravě, v objemu, plácal jsem na, plácal jsem na sebe hmotu a tedy jsem v roce 2000, pes mi vyskočil tedy jsem v roce 2019 nesoutěžil. Soutěžil jsem v roce 2017 a 2018 a rok 2019 byl bez soutěží v kulturistice. Ale rok 2020 bude opět soutěžní. K tomu se za chvilku dostanu. Nesoutěžil jsem, ale měl jsem více rozvěřenců a to bych asi rovnou i řekl, že to je můj největší úspěch v roku 2019, protože. Uh, mí svěřenci, co šli, co byli na soutěži, tak se téměř všem zadařilo. A dokonce mám tedy ve svém týmu mistra Moravy v kulturistice a mistra České republiky. To už přece jen, si tak, jen tak někdo říct nemůže. Takže to je určitě asi můj největší úspěch. Ale dále i ostatní soutěžící byli, uh, byli tam dvakrát, myslím, že dvakrát třetí místo a jednou taky třetí místo a jednou druhé, nebo první, čili fakt jako super, jo, prakticky ze jedna, dva, ze čtyřech soutěžících, ze čtyřech soutěžící, co jsem připravoval přímo na závody, tak tři z nich prostě měli, měli, nejenom, že stáli na bedně, ale prostě měli velké úspěchy, ale všetci čtyři ze čtyřech udělali progres a to všechno a to je bomba. Podstatní klienti a svěřenci... Ta si netřeba řešit, protože bych tak nějak tlachal o tom, jak někomu se podařilo tolik zhodit, někomu se podařilo tolik přibrat, že to je. To je asi boost. Dále tedy, pokud bych měl. Kdybych měl říci, co ještě v roce 2019 pro mě bylo takové zásadnější a důležitější. Tak se stalo spousta věcí právě v tom soukromém životě samozřejmě. Ale to se děje tak nějak pořád. A to přímo asi moc rozebírat ani nechci, ale. Asi jste poznali, že jsem se stěhoval, asi jste poznali, že se spoustu věcí změnilo a to patří k životu. Na druhou stranu jsem rád, že nic nic ze soukromnějších věcích nebylo jako nějak jako extrémně negativní nebo podobně, to, to opravdu ne. A abych to celkově už teda nějak zabalil a už odhodil ten rok 2019 do koše, tak přece na něho budu vzpomínat, budu na něho vzpomínat jako na úspěšný rok, na suprovej rok a a to je vše. Závěr roku 2019 pro mě byl opravdu velice časově náročný, hektický a jakože potvora a jakože hodně no, extrémně pracovní a to byl závěr roku 2019, a teď už se dostáváme právě na začátek roku 2020, protože rok 2020 rok 2020 to se hrozně vyslovuje, nebo já neumím mluvit pro mě bude asi nejnáročnější, pokud, pokud jde o práci, biznis a všechno kolem. To bude pro mě asi opravdu nejtěžší, nejzásadnější a hlavně první třetina roku nebo necelá polovina roku, kde budu řešit spousta věcí, pokud jde o nové fitko nebo úpravu fitka, pokud jde o soutěž a tady tohle. Ne, že bych se toho bál, ale když si představím tu vidinu, co všechno se bude dít a do toho já budu v přísné dietě a v přípravě na soutěž, wow, to bude, to bude sakra náročný. Ale věřím tomu, že to zvládnu a věřím tomu, že to dopadne nejlépe, jak může. Protože, přátelé a kamarádi, rok 2020 bude, jak už jsem řekl, veliký. Chystám totiž spoustu nových věcí, pokud jde o fitko. Vy už asi víte, že jsem někde nadhodil, že budu mít nové fitko, což možná ještě bude u, ještě trošičku jinak udělané a možná nebudu mít přímo nový fitko, ale zvětším to stávající fitko tak jako tak prostě bude fit, budu mít fitko, kde bude oktagon, kde bude prostě fighterská zóna, kde budou nové stroje a tak dál. Tohle všechno je teďka v řešení, co fakt jakože každý den tohle řešíme a už se pomalu, ale jistě dostáváme do takového toho, na, do, té, do toho cíle naší vize a už to jenom, pak, pak už to jenom vlastně všechno dotáhnout a tohle bude asi leden únor, počítám se tady tohle celé řešit. No ale co to pro mě znamená? Bude to pro mě znamenat, že v práci bude spousta nových věcí, což z začátku bude náročné a i když pro mě zřejmě bude lepší to, že nebudu mít dvě fitka, ale jedno fitko ovšem větší a s mnoho vícema věcma, tak přece jen asi to takhle pro mě bude lepší, protože mít dvě fitka znamená, že bych vůbec už, ale vůbec neměl volný čas a bylo by to pro mě hlavně špatné díky, díky psům kterým se samozřejmě chci a budu věnovat. A přece jenom, byl každý den v práci tady, i když třeba jenom těch 8 hodin, ale fakt každý den, někdy třeba 10 hodin nebo 12 hodin. Já jsem rád, jak to mám nastavené teďka. Teď to mám. Ježíš, dobrý. Dobrý, Maxičku. Pes mi spadl. Dobrý. Teď to mám totiž, teď to mám totiž nastavené tak. No, no nic se neděje, ty moje prdelko. Teď to mám totiž nastavené tak, že mám prakticky prakticky, ale opravdu tam dejte velký uvozovky, tři dny v týdnu, tak nějak, jak kdyby volno. Jo, neznamená to, ale že jsem celý den doma až nic nedělám, to jako rozhodně ne, ale můžu být, můžu být s těmi psy tři čtvrtinu dne a to je pro mě opravdu, to je pro mě opravdu, ne pro mě, ale pro ně, proto těch psů mám tolik, protože si jim můžu věnovat, věnuju se jim, hodnej buď. A budu dělat vše pro to, aby tohle takhle zůstalo a vypadá, že to, tohle takhle zůstane, což je pro mě strašně důležité. Dobrá tedy, rok 2020 bude o novém větším fitku zřejmě, velkých zásadních věcech, pokud jde o biznis, díky tomu, že to budu mít oktagon, přátelé, fighterskou zónu no tady tohle, věřím tomu, že to bude velký fame boom, prostě, že to naláká obrovský procento nových lidí a tak dále, tak dále. Do toho soutěže půjdu na mistrovství, na 99% půjdu na mistrovství Moravy, když se zadaří tam, tak půjdu na mistrovství České republiky, což je někdy polovina a konec dubna, pokud se nepletu, čili ještě mám poměrně čas, ale samozřejmě příprava na soutěž kulturistice je to jedno z nejnáročnějších, co můžete zažít. 100% dieta, velice náročné tréninky, denodenně tréninky a 100% strava, pohybová aktivita, regenerace a dalších milion věcí. Ovšem, pokud tohle vše vyjde, přátelé, tak polovina, druhá polovina roku 2020 by pro mě měla být, by, pro mě, by to pro mě mělo být takové to, teď si půl rok, Bobku, sklidni se, teď si z půl rok jakože máknul, ale teď už to bude volnější a zase budu blíže k mému, k mému životnímu motu, co mám tady na ruce. Life free or die hard, že ano? A teď je ta fáze, kdy to je spíš die hard, rozumíte mi. Takže tak přátelé, to bude asi tak jako k všemu k tomu, co jako se dělo v roce 2019 a co se bude dít v roce 2020. Jak jsem řekl na začátku videa, já osobně tady tohle nějak neřeším a žádný novoroční přece a takový věci. Jo? Spíš je to tak o tom, že se poohlédnu, co jak bylo, co jak nebylo a řeknu si, co bude dál a co nebude dál, nebo o co se budu snažit dál a tak dále. No, Vůbec jsem samozřejmě tady nezmínil nějaké hobby, koničky, volné časy, to, jak se bavím, jakou mám zábavu a tak dál, to, to si myslím, že je i celkově takový boost. Jo? Prostě ano, mám volno, tak si zajedu na koncert, mám rád koncerty, eh, mám rád filmy, kino, takže já jsem dvakrát, třikrát do měsíce v kině a tady takovýhle blbiny, ale to bylo je a bude a každý má nějakou, za, každý, každý má nějakou zábavu a koničky, snad jediný, co jsem si řekl, což možná je trošku vtipný, Uh, já jsem, ku podivu, jsem byl jako xkrát u moře na dovolené a takhle, ale ku podivu nemám moc procestovanou Českou republiku a to jsem se snažil minulé léto aspoň trošku napravit, takže poprvé v životě jsem byl na Pradědu, Projel jsem tak nějak jeseníky, ztracený kamen a dalších pár, jako nějakých blbín tady po republice, ale ne moc. A v tomhle budu chtít pokračovat i jako v tomto roce, čili v létě, až už budu mít po soutěžích a po všem, bych se chtěl konečně podívat na sněžku, kde jsem ještě nebyl, na horu říp a na dalších milion věcí, ale to je takový, rozumíte, tohle je takový, že když se to nesplní, no, tak, tak se to splní za další rok nebo někdy, kdykoliv v budoucnu. To zásadní, ale víte, rozšíření fitka biznis, ať zase trošičku nahoru, do toho ty soutěže a tohle všechno a tak dále, a tak dále. Závěrem se jen řeknu, že Alfa Omega je pro mě, aby se mi zadařilo v kulturistice v závodech. Ne svěřenci a klienti, proto udělám všechno, ale já sám, když se mi totiž podaří se dobře umístit na mistrovství Moravy a dobře se umístit i na mistrovství České republiky, no tak přece jenom se mi otevřou další velice zajímavé dveře. Pokud se to nepodaří, tak se nic neděje, protože pokud se to nepodaří, můžu to zkusit za rok, můžu to zkusit za dva roky. Jo? Ale když už se to podaří hned třeba na poprvé, no, tak už zase bych mohl koukat trošku dál, ale to tady, to tady teď rozhodně nebudeme rozebírat, protože to už je až moc takový fantazírování a to jsou jak kdyby překážky, které mě čekají, který a jak, jak kdyby ovlivním a neovlivním, rozumíte mi. Protože to, co jsem vám teďka všechno řekl, to už je prakticky jasná věc. Na soutěže, pokud se nezabiju, nezlomím ruku, nohu nebo cokoliv vdu, rozšíření fitka nebo nové fitko, to je stoprocentní, to už je jenom co, jak udělat a zřejmě teda ne nové fitka, ale rozšíření fitka, pro vás asi novinka tady. A tak dále, tak dále, teď už bych se opakoval. Takže tak. Přátelé, díky moc, že jste koukali až sem a uvidíme se opět u nějakého pěkného videa. Mějte se pěkně a ahoj. Ciao.